Pardubický kraj. Chcete se podívat na Velkou Pardubickou a k tomu přikusovat právě pardubický perník? Nebo ukusovat krásu na Tomyšle? A nebo vidět tepelnou elektrárnu? Co podívat se do přírodní rezervace Železné hory? Ubytování. Nabízíme ubytování v hotele 4hvězdičkovém, 3hvězdičkovém nebo menší ubytovně. Možnost pronajmutí rodinného domu. Doprava. Autobus, vlak či auto. A to povídeš za pouhých 650 korun.